Hello guys, pojďme se podívat, jak to vypadalo v MMA středověku. Píše se rok 2014, já mám čerstvých 18 let a připravuju se na svůj zápas o titul v organizaci GCF. Příprava byla opravdu těžká, dal jsem do toho všechno. Hubnul jsem na to 20 kg, protože jsem zápasil ještě 66, takže z necelých 86 jsem mluvil 20 kg. Myslím, že mi to hubnutí vzalo tak 10 let mého života, protože jsem neměl informace o tom, jak hubnout a dělal to takzvaně na pankáče. To samé i fight, ten mi vzal dalších 10 let, protože to bylo na 5 kol utrpení, velice dynamický zápas, který byl v tempu. Bylo to jak na zemi, tak v postoji, tak v klinči, plno doručených takedownů z mojí strany. Soupeř mě tam párkrát hezky natrfoval. Po druhém kole jsem dokonce i na chvíli omdlel, ale zaslouženě jsem vyhrál. Moc jsem si toho vítězství vážil a stačila mi jenom síla a srdce. V té době to šlo i bez techniky.